psi dostali svou první toaletu. Je v Bezručově ulici a radnice si od psího WC slibuje čistější město. Po rozdávání zásobníků a sáčků na psí exkrementy tak magistrát poskytuje další novou službu. Tak v téhle Chomutovské ulici byste snad už nikdy neměli v nepozornosti šlápnout do něčeho, co vám pak na hodiny znechutí den. Místní pejskaři ale musí naučit své čtyřnohé miláčky na tenhle psí záchod. První v Chomutově. Je to něco nového, tak to chce vyzkoušet. Uprostřed ohraničené pískové plochy je takzvaný pisoár, tedy asi 60 cm vysoký sloupek s malými otvory. Vypadá trochu jako kryt od lampy veřejného osvětlení. Ty díry jsou tam záměrně, je to kvůli tomu, aby tam zůstalo trochu moči a ve své podstatě ty psy lákalo, aby vykonali potřebu na to samé místo. Princip neobvyklé toalety je jednoduchý. Pro psy je přirozené označkovat si svůj revír močí. Tím vzniká pachová stopa, kterou se snaží ostatní psy přeznačkovat. Radnice doufá, že tak menšení psů dostane jakýsi řád, prostor a hlavní úroveň. Zlepšit to prostředí, co se týká čistoty trávníků. Jdeme v okolo, tak se vyčurá, to jo, jako. Radní dlouho přemýšleli, jak vyřešit stížnosti místních. Inspiraci našli až ve Štrasburku, kde jsou psí záchody zcela běžné. Zatímco většina majitelů psů je nápadem nadšená, najdou se i odpůrci veřejných psích záchodků. No nevím, jak si ten pes nebo co rozumím, aby se tam Pokud se psí WC osvědčí, plánuje radnice jich po městě vybudovat více. Jitka Fárová, Televize Nova Chomutov.